Míňáček vám předvede své umění, jak to s nima tamhle paní učitelka Kitty nacvičila. Pěkně vám bude doprovázet na varhany. Ano, paní učitelko, my jsme to viděli, všechno je naprosto v pořádku, tak jak má být. Takže folklorní soubor, Kominiáček, prosím vás, dětkové, uhněte na stranu tam, ať už vám děcka projít. Tak, poté dáme pochod. Tak dámy pánové, ještě jednou velký potles pro Kominiáčky, pro nejmladší generace zde u vás v Komíně, která to bude držet dalších xxx let, aby tohle všechno tady mohlo proběhnout, abyste si mohli krásně připomenout, jak to dřív fungovalo, bylo a mohli jste si večer vypít a zažít nevšední zážitky. Je to tak? Takže děcka, ukažte, co s vámi Kitty nacvičila.